Vítam vás pri našom ďalšom rozkecáno. Zdraví vás Úderná dvojica Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. No a dnes tu máme opäť kopu tém. Začíname La Ligu, máme tu Lamparda, Emeryho, Grealisha, Hendersona, Leeds, Ibrahimoviča, Cavaniho, niečo Guardiolovi, Součkovi, Škriňerovi, Mbappém. 17 tém pred nami, takže kluku, začni prvou tému. Hele, tak já začnu. Dobré. Letošní La Liga nabídla nejvíce penalt, ale málo branek. Mm. Letošní sezona La Ligy pokračovala v trendu ubývajícího počtu branek. Celkově padlo v ročníku 2019-20 942 branek, což je nejnižší cifra od sezóny 2006-7, kdy padlo rovněž 942. Zatímco v 11 sezónách mezi roky 2007 až 2018 byla vždy překonána hranice 1000 gólů, v posledních dvou letech, tedy po odchodu Cristiana Ronalda z Real Madrid do Juventusu, se tak nestalo. Loni padlo 983 branek. Letošní průměr 2,48 branky na zápas. Patří mezi nejslabší, jaké soutěž pamatuje. A nedokázalo to zvrátit ani rekordní počet pokutových kopů. Rozhodčí ukázali na penaltový puntík celkem 149krát, což znamená překonání maxima 140 ze sezóny 1989-1990. Hele, ty penalty ale dávají smysl kvůli VARku. No, to určitě těch penalt je prostě mnohem víc kvůli VARku. Určitě více. Jakože o hodně více těch penalt. A na druhou stranu asi a sa viacej... A to bude ten trend. Jo, na druhou stranu sa asi viacej gólov neuzná pre tie milimetrové offsidy. Yes. To je taky pravda. Spoustu se jich neuzná, no, kvůli offsidům. A nebo kvůli nějakému faulu, který zjistí, že se stála. Takže asi to jako dává smysl, tak nějak. Asi jo. A zároveň vem si, že Real vyhrál ligu. A neměli nějak jako extra dobrou ofenzívu, že jo? Což taky většinou Real Barca to drtí nejvíc. Barca zase stála na Messim. Takže to taky mohlo být dost ovlivněný i tím. Jo, každopádně mám taká informace. Každopádně... Yes, můžeš Lamparda. Lampard lutuje svůj slovník hlavičky Liverpoolu. Tréner futbalistov londýnskej Chelsea Frank Lampard lutuje svůj slovník zo stredajšieho stretnutia Premier League s FC Liverpool. Video na sociálnych sieťach ukázalo jeho slovný výbuch smerom k hlavičke čerstvého anglického majstra, ktorý zakončil vulgarizmom. Lampard namieril svoj hnev najmä na liverpoolského asistenta trénera Pepa Lindersa. Videl som video a čo sa týka slov, ktoré som použil, mrzí ma to. Neospravedlňujem sa však za oduševnené bránenie môjho tímu. Mohol som to zvládnuť trocha miernejšie. Coach hosti po zápase údajne nazval domácich arogantnými, čo považoval za neadekvátne jeho náprotivok Jurgen Klopp. Nie sme arogantní. Frank bol v bojovej nálage, čo rešpektujem. V takej situácii môže povedať, čo chce. Sú to čisté emócie. Chcel vyhrať a zabezpečiť si účasť v Líge majstrov, ale musí si uvedomiť, že nie je v poriadku, ak takto hovorí aj po záverečnom hvizde. Je mladý tréner, no mal by sa to naučiť. Teraz to už je uzavretá kapitola, povedal Klopp. Videl si to video? Ne. Co tam říkal? No a také nadávky a všelijaké také tie... A také sračky prostě, že by... A kvůli čemu se to jako vlastně stalo? Protože my jsme koukali na United a hned potom začínal tenhle zápas, pokud se nepletu, ne? Protože já jsem ho právě nestihl vidět, ten zápas. Nevím proč, ale tak bylo to vyostrené, víš. Ty jsi ho viděl? Taky ten zápas jsem neviděl, ale bylo to vyostrené, ne? Lebo tam vlastně Chelsea dorovnávala na 3-2, potom oni dali na 4-2. Jo, já jsem viděl, mě skákalo mi právě na tom, myslím, ne, Flash Score nebo něco takového, tak, nebo SofaScore, teda jak používám, tak mě to tam skákalo mi tam, ale neviděl jsem jako přímo ten zápas. A jakože víš, že se tam stalo něco, no, jako nějaký problém, asi nebo prostě jenom emocie, vyhracený víš, zápas. Chelsea mohla postupit do Ligy majstrov, nestalo se tak, ok, už tam jsou teda oficiálně, ale jo. Prostě emocie, asi bych to dělej neriešil. No jasně. OK. Trojka. Hackři se pokusili sabotovat přestup Premier League. Profesionální sportovní organizace byly vyzvány k tomu, aby posílili své kybernetické zabezpečení poté, co bylo odhaleno, že hackři se pokusili sabotovat přestup Premier League. Národní středisko pro kybernetickou bezpečnost uvedlo, že e-mailová adresa jednoho generálního ředitele klubu Premier League byla během vyjednávání o přestupek hacknuta, a pouze intervence ze strany banky zabránila ztrátě klubu asi 1 milion liber.
To je jeden z několika incidentů potvrzující, že sport potřebuje svou kybernetickou bezpečnost zlepšit. Čelí totiž zvýšenému tlaku ze strany kybernetických zločinců. Další incident se týká ransomware, který hackři poslali do nejmenovaného fotbalového klubu. Ten následně přerušil jeho bezpečnostní systémy, blokoval turnikety a téměř vyústil v odložení samotného zápasu. Dalším nešťastníkem se stal i zaměstnanec dostihového závodu, který přišel o 15 000 liber poté, co se pokusil koupit pozemní techniku od falešné verze eBay. OK. No, takže ve zkratce prostě hackři útočí a je potřeba se proti tomu bránit. Ale tam ani není řečeno, jako komu to bylo, takže hrozně jako nekonkrétní. A zajímalo by mě, jako, že jako chcete ten milion dostat, jakože nabudali se do e-mailu. A čo potom akože robili, to by bylo, to by ma viacej zaujímalo, no. No jasný, no. A tak takýhle detaily právě asi nemůžu ti dát ani ven, že jo. Čo je škoda. Ale by ma zajímalo, že aký prestup, ty vole, 1 milión eur? To je hrozně málo, že jo. Tak na druhou stranu oni tam... Ale to nemusel být nějaký ten jeden přestup, že možná během toho přestupu se snažili ukrást ten 1 milión euro, víš jak to myslím. Víš, že tam třeba byla nějaká transakce toho hráče, že ten hráč ho třeba za 25 mega a oni se tam snažili dostat třeba nějak ve stejný čas 1 milion, víš co? Aby jako možná, aby tím přestupem, že by to mohli jakoby takový krycí manévr vlastně, nebo by využili toho, že se stal ten přestup v mnohem větší částce, takže by ten 1 milion vlastně si ho nevšimli v úvozovce. Může být těžko povedať. Každopádně minule jsme už něco také mali, nie? Že někdo se snažil nějakou oklamat nějaký klub z Premier League, nějaký té... Jo, to bylo, že to byl nějaký taky nějaký týpek, z Instagramu, co... Ne? No, z Instagramu, ale co dělal s ropou nebo něco takového, nevím přesně už, co to bylo, no. Trenér Unai Emery se vrátí do španělské La Ligy. Futbalistov Villarrealu pobeg v nové sezóně španělské La Ligy Unai Emery, bývalý kauč londýnského Arsenalu na hrají na lavičke žlté ponorky Javiho Kajechu. Pričom s vedením z klubu sa dohodol na trojročnej spolupráci. Emery počas svojho predošlého pôsobenia v rodnej vlasti vyhral s FC Sevilla trikrát po sebe v rokoch 14-16 Európsku ligu UEFA. Neskôr z PSG získal 5 významných trofejí, respektíve asi 3 tituly. V lani priviedol do finále Európskej ligy Arsenal, kanonieri však v londýnskom derby podľahli Chelsea hladko 1-4. Villarreal obsadil v uplynulej sezóne poznačenej pandémiou 5. miesto v tabuľke najvyššej španielskej súťaže a v novom ročníku sa predstaví v skupinovej fáze Európskej ligy. Ja by som očakal asi možno trošku zaujímavejší klub pre Emeryho. Každopádne 5. tým La Ligy, neviem, že je niečo zlé, ale... Jako asi taky bych očekával něco jako zajímavějšího. Na druhou stranu já si myslím, že tohle právě pro Emeryho je ideální klub. Že víš, že on teďka, vlastně ta Paříž nebylo úplně povedený angažmá, i když tam získával trofeje. Tak podle mě ten Arsenal, úplně, že se posudzuje to, či dokážeš vyhrát Ligu majstrů, alebo být aspoň blízko tomu. To se mu absolutně nedarilo. No jasně. To, že vyhráš titul, no právě. To, že vyhráš titul, ti, to je nič. Dokonce myslím, že on ho ještě aj nevyhrál, nie jeden rok? To nevím. Vyhrálo Monaco, nebyl právě to už je fakt hodně. Nevím, to už je hrozně dlouho, ale je to možný. Ale každopádně v tom Arsenálu, že jo, tam to nakonec taky neskončilo dobře, i když ten začátek jako nebyl špatný. A já si myslím, že kdyby teďka šel zase do nějakého velkého klubu, tak by to nemuselo být pro něj úplně tak jako ideální, zatímco když půjde do Villarrealu, tam ho nikdo řešit nebude. Tam je jako, víš, mediální pozornost jo, nula. Víš, oproti takovým, to je Arsenal, každý řeší Arsenal, kámo. Sice oni, víš, že bojují o 6. místo, ale každý, kámo, řeší Arsenal. Prostě ty, v té Premier League je tam ten tlak je úplně jiný a Paříž, tak to je taky úplně brutus, jo, tak to je zase jeden z největších klubů na světě potom už. Ale ve Villarrealu bude mít klid a byli pátý, takže myslím si, že bude se chtít určitě dostat do Ligy mistrů, prostě zabojovat o tu čtvrtý flag. Přidal bychom to k Lopetegimu, který je teraz aktuálně v Sevilla, to keď byl v Reale, prostě riešilo se to, bylo to všade, protože Real išel do Sevilla, nikdo to absolutně nerieši. A Sevilla odvádza vynikajúcu robotu a myslím si, že tí správni ľudia si tú prácu, ktorú Lopetegui odviedol, zatiaľ všimnú a že ho to opäť môže vystreliť na nejakú dobrú manažerskú pozíciu a podobný prípad by to mohol byť aj v prípade Emeryho. Proste
Hrajem sa na svojom piesočku vo Villarreale, nehovorím, že v malom klube, ale určite nie v klube, ktorý má tak výraznú pozornosť. Odvedieš tam dobrú robotu, tí ľudia si to všimnú a ideš vyššie. Jo, ale trochu se divím, proč jako skončil vlastně ten předchozí trenér, pokud skončili pátý, jako. To mě přijde na Villarreal dost vysoko. On tam byl dvakrát, ten Kajecha, s tím, že on tam byl nějakou dva roky, no. Alebo tři, potom vymenili ho, nevím proč, asi kvůli výsledkom, přišel nový manažer, on tam byl strašně krátko a opět angažovali toho Kajechu. Okay. Čiže Kajecha, mám to dokonce i otvorené už. Od roku 2017 bol Kajecha do 2018, potom prišiel dočasný manažer Luis Garcia na 9 zápasov a opäť prišiel Kajecha. Takže... A ten Kajecha pak začal už novou sezónu nebo ešte v tej stejný, co ho vyhodili? Jeho vyhodili v decembri 2018 ho vyhodili. Do januára 2019, no. Čiže fakt len 2 mesiace, bol Luis Garcia a potom sa opäť vrátil Kajecha. OK. To je hodně zvláštní rozhodnutí, ale OK. Ale každopádně, pokud s nima skončil pátý, tak asi nevím, neznám ty detaily jako vůbec, ale jenom tak totálně jako z dálky, když skončili pátý, tak je to pro mě trošku překvapení, ale možná se šance mít Emeryho, se kterým jako víš co, reálně vyhrál se Sevillou třikrát Evropskou ligu, to je brutální úspěch, jako obrovský. Třikrát v řadě. Pozorám akurát na umístění Villarrealu v posledních rokoch, tak od sezóny 13-14. 6., 6., 4., 5., 5., 14., 5. Čiže nejaký štandard si udržali asi. Ale nevidíme do toho zákulisia. Asi možná chtějí tu Ligu mistrů. Asi chtějí do Ligy mistrů, víš, že možná udělat krok navíc. Nebo krok trochu dopředu možná, no. Jak vůbec to mají letos? Se podívám schovat na tabulku. Tyve, 10 bodů, ale za Sevillou, která byla čtvrtá. To je hodně, no, tyve. To je dost, no, ty vole. Víš, že ono zase si řekne, že můžeš být pátý, ale můžeš být pátý obod. Ale 10 bodů, to je jako dost, no, takže asi jako dává v tohle podle smysl. Ty vole, zajímavý, že Sevilla má stejně bodů jako Atletico, kámo. Tak Sevilla s Lopetegim, to jsou bomby. Jo, jo, ale ty vole, víš, že Atletico, ty vole. Atletico je zajímavý, každopádně. Atletico je katastrofálně. To byl v této sezóně děs. A tak, ale furt jsou, zase jsou třetí, víš, že... To je vždycky jakože katastrofální, ale protože je to Atletico, víš. Ale jinak reálně jsou, i tak jsou před tou Sevillou, sice oskore, ale jsou. Nebo možná o vzájemný zápas. Ale už byl Simeone viac kritizovaný, protože už keď nemal ani výsledky. Jo, jsem si všiml. Už keď nemal ani výsledky, tak už, respektive body, tak už to byl problém, no. Jo, všiml jsem si to, že byl víc, že tak od Atletika se čeká, že bude jako suverénně třetí, ne, že bude mít stejně bodů jako ten čtvrtý. No a víte, v jednom čase dokonce ještě tak to bylo, že možno tej Ligy majstrov ani nepůjdu. Tak oni se ale teraz vyšvihli. Ale zase teďka pojedou v Lize mistrů, že jo? Jsem zvědavý. Já třeba Atleti pasu na jedny třeba z top 3 favoritů na Ligu mistrů, jakože. Letos. Nevím, jaký tam je los, koho dostali. Taky si nejsem si jistý, ale já asi bez ohledu na to, koho jako dostali, tak já jim hodně věřím, no, Atletům. A nejenom kvůli tomu, že jako vyřadili Liverpool, ale prostě já to mám vždycky, každý rok v Lize mistrů, prostě ty Atleti, tam u nich a na jeden nevíš, zápas? No. Na jeden zápas? No právě, a to je úplně pro ně nejlepší, to je pro ně největší výhoda, že se hraje na jeden zápas pro Atletu. Právě. Víš, že právě v tom dvojzápase tam jako jeden zápas se ti nepovede, vys minulý rok Juventus, že jo? Víš, že oni ten jeden zápas je prostě uhráli, ale ten druhý zápas už se namotivoval, víš, Juventus, Ronaldo, blablabla, takže už je potom sundali, ale... No zajímavý, to bude. Já kdybych si měl někoho vsadit, tak asi vsadím na Atletico. Už mám los. Na tu. A v čtvrtfinále mají Lipsko. A to je pro ně asi nejhorší možný soupeř, podle mě, jako. Víš, že pro Atletico by mnohem víc vyhovoval někdo velký. Za mě teda. Je to možné na druhou stranu Lipsko. Víš, že kdyby dostali třeba City. Je také, by som povedal, že neskúsené ještě mužstvo, budu bez Wernera. To je dost podstatné podle mě, že budu bez Wernera a to může zohrať velkou úlohu. No. Jako OK, malý tým, že možno by jim fakt vyhovovalo radši, kdyby dostali PSG. Na druhou stranu Atletico je tak skúsené mužstvo, že podle mě se dokážu namotivovat i na to Lipsko. Jo, a potom pozerám ďalej a v prípade, keď postúpia, tak majú práve
buď Atalantu, alebo PSG. Čiže semifinále Atletico PSG může být zápas. Ty vole, ale tak to je hodně těžký, protože Paříž jsou blázni, no. Mm. Tam jako ten Neymar, no, ty vole. To je jako ono. Třeba Mbappé, víš, že to je něco jiného, ale ten Neymar, kámo, do, ten prostě v té uzavřený, to je ten hráč, co ti to dokáže otevřít, no. Já se snažím najít, jako jestli, víš, že chtěl bych to, kolik je kus přímo na Atletico, že by vyhrál Ligu mistrů, já tady jsem našel jenom na postup právě. Mhm. Ale nevadí, asi můžeme dále se pokusím, jestli to tady najdu, ale asi ne. No to je asi jedno teďka. Ale docela by mě to zajímalo, no. Jdu další, Grealishe. Jack Grealish přiznal, že se není jistý, zda úterní výhra nad Arsenálem nebyl jeho poslední zápas na domácím Villa Parku. Kapitán Aston Villa Jack Grealish promluvil o své nejisté budoucnosti. 24-letý Angličan je intenzivně spojován s odchodem z klubu, který bojuje o záchranu v nejvyšší anglické lize. A pokud se nepletu, tak se i zachránili, jo. Že jo? Jak to tam vůbec dopadlo? Watford, Bournemouth a Norwich dole. Yes, zachránili se, jenom jsem si to pro jistotu právě kontroloval. Jack Grealish v úterním zápase předvedl výkon muže zápasu, díky kterému pomohl svému týmu k posunu ze sestupové zóny na 17. místo a právě přežití v Premier League je podle něj to, na co se soustředí nejvíce. Na dotazy novinářů, zda se jednalo o jeho poslední zápas na Villa Parku, Grealish řekl, nejsem si v tuhle chvíli jistý, mám jeden cíl a to udržet tento klub v Premier League, kam patříme. To je jediné, na co se nyní soustředím. A doufám, že se nám to v neděli podaří. Což vlastně tou výhrou nad Arsenálem se tam udrželi. Mm. Nečekaně. To podle mě jakože nikdo moc jako nečekal. Zvlášť jak šel dolů ještě ten Watford, kámo. Tyba, to je taky hustý. Jsem upřímně jako moc nevěřil tomu, že půjde dolů Watford. Ale jo, taky mám radost, že jsme se o tom bavili. Že je mi líto Bournemouthu, že jo. Ty prostě drtím to za ně na manažeru. Ty jo, minulý rok jsem s ním byl třetí. Eddie Howe je prostě sympatiák. Liga mistrů tady, ale... Jo, Eddie Howe je prostě sympatiák a i skrz jako toho manažera mám k Bournemouthu trošku blíž, takže to mě mrzí a doufám, že se vrátí zpátky, no. Mm. Ty jo, taky ale zajímavý, myslíš, že Eddie tam zůstane? V tom Bournemouthu? Já bych se mu asi přijal nějaký jiný angažma. Ale ne, aby šel do Burnley, šel, ale aby šel do nějakého normálního klubu s nějakou víziou prostě. Taky bych si dovedl právě představit v nějakým jiným, no ale když se na to podívám, tak jakože kam reálně by mohl jít, víš? Že tam není kámo v Premier League místo. Vem si Wolves, nebudou mít trenéra. Southampton mají výborného trenéra, toho jsem tady chválil. Everton má Ancelottiho. Mě by se například... Newcastle... Ak ich teda kúpia, čo už malo byť oficiálne, stále ešte nie, ja som čítal, že aj v piatok a stále to nepotvrdili, ale oni si myslím, že budú chtiť väčšie meno. Na druhú stranu, ak by West Ham zmenil trošku svoju politiku, prečo nie? OK, West Ham by bol zaujímavý, súhlasím. Jo, West Ham by bol hodne zaujímavý. Neviem, či by som tam šiel skrz toho, čo robia. Vieš, proste. Jako tam tá přestupová politika je hodne špatná, no. Ale kdyby... to nechali na něm tu přestupovou politiku, tak to by mohlo být vezem, by mohl být hodně zajímavý, protože tam by měl finance. Jo. Ale to je asi jediný tým, kde se ho dokážu představit, jinak nikde, kámo. Protože víš, že ano, nebude to chodit do Ancelotti. No ale je tam Ancelotti a ten prostě to nedává smysl, že jo. Já bych se ho dokázal i v tom Southamptonu, ale oni tam mají prostě dobrého trenéra, proto jsem ho prostě právě chválil už předtím a to určitě bych neměnil. A víš, a tam nemáš kde, nebude chodit do Sheffieldu, to stejný, výborný, prostě obrovský úspěch Sheffield, že jo. Nakonec teda skončil až devátý, když mohli ty bojovat o Ligu mistrů, ale to jako na tom nic nemění, že mají brutální sezónu, vím si, že postoupíš z Premier League, nebo do Premier League a skončíš devátý, to je prostě luxus úplně, určitě, jo. Ano. Ten West Ham by dával smysl. Takže, to je ono. Moje, víš co, to je jako, podle mě by tam jako neměl zůstávat. Minimálně z pohledu klubu. Tak uvidíme. A co se týče Grealishe, za mě by jako měl jít taky výš Grealish.
Myslím si, že nabídky určitě bude mít a i víš, že třeba v těch týmech, jako je Everton, jako je Arsenal, v Arsenalu by byl hrozná hvězda. No, v Arsenalu by byl hvězda, určitě. Everton, vím si ho tam představit těž. Teoreticky i Leicester jako náhrada za Medisona. To mi těž napadlo, že vlastně Medison by šel vyšší a on by zobral jeho místo. To jsem ale mal právě na mysli. A jinak Spurs? Jinak asi Spurs teoreticky, ale mají, víš, že Spurs, já bych ho nebral ze strany Spurs, protože mají problémy jinde, no. Takže asi jako ne, ale určitě má na to jít, víš, ne jako nepotřebuje bojovat o záchranu, že jo. To jako aspoň ten Everton, no, minimálně. A pod Ancelottim ten Everton taky půjde letos nebo příští rok zase nahoru, že jo. Oni měli pomalej rozjezd, ale pak nakonec jakože, jak na tom vůbec, jak skončili, jako 12. No, ty vole, to je, kámo, taky si vem, že Ancelotti prostě skončí 12. v lize, ty vole. To je úplně. Ale tak tam odvěděl. Ale myslím si, že příští rok bude Everton určitě lepší. Určitě. Jo, jo, to určitě. A já si myslím, že budou víš příští rok Everton, no. Pojď Henda. Jordan Henderson sa stal hráčom roka Premier League podľa novinárov. Kapitán FC Liverpool Jordan Henderson dostal ocenenie pre najlepšieho hráča sezóny od anglickej asociácie futbolových novinárov. Tá ocenila nielen jeho výkony na ihrisku, ale aj prácu v komunite. 30-ročný hráč sa výrazne podielal na prvom titule Liverpoolu po 30 rokoch. Zároveň riadil iniciatívu Players Together, ktorá počas pandémie pomáhala vyzbierať peniaze pre britskú národnú zdravotnú službu. Prijímam túto cenu menom celého nášho týmu, pretože bez neho by sa mi tejto pocty nikdy nedostalo. Títo chlapci urobili zo mňa lepšieho hráča, lepšieho vodcu a lepšieho človeka. Poďakoval Henderson. Ďalšie priečky v ankete obsadili Kevin De Bruyne, Marcus Rashford a dvojica hráčov z Liverpoolu, Van Dijk a Sadio Mane. Za mňa, ak by sme hodnotili iba výkony, tak určite nie, ale asi to malo nejaký hĺbší zmysel. No. Jo, asi OK, jakoby Hendo měl dobrou sezonu, velice dobrou, ale nebyl určitě nejlepší hráč v celé lize, to je jako v žádném případě ne. Za mě osobně to 5. Sezonu měl určitě skvělou. No, to určitě jakože. Měl fakt dobrý rok, ale on tam nebyl jako ten hlavní vůdce toho úspěch Liverpoolu ani náhodou. Prostě robí strašně vela. Ať by Liverpool skončil druhý, nevěřím, že by byl Henderson vůbec v nominací top 3 po boku De Bruyne a Maného. Určitě by tam nebyl. Ale fakt robí veľa to, že on je vlastne kapitán a vodca týmu, to určite áno, a že Liverpool mal tak brutálnu sezónu. Ale on proste... Jo. Ja si myslím, že by to asi zvládli aj bez neho. Asi tak. Určite jo. Jak sme tým mieli podcast ako o tom Liverpoolu, tak říkal práve, že ako zastupce Liverpoolu, že bez Henda by to takový nebylo, že práve bez Henda prišli ty prohry. Ale já si myslím, že je určitě naprosto reálný ho jako zastoupit Hendersona. Jenom prostě už ne Milnerem, který mu je 33, že jo, nebo 34. Jo. Takže asi tak. Ale se to naučí skvělá, jakože klobouk dole. Jo, ale za mě jako prostě Kevin, jako jednoznačně Kevin. To prostě dá to někomukoliv jinému než Kevinovi za mě. Trestný čin. No, jo, jako určitě, City neměli tak dobrou sezonu, jak jsme zvyklí, ale Kevin prostě je dotáhl na to suverénní druhé místo a on byl fakt úplně jinde, ale že úplně jinde. No, jdem na Leeds. Majitel Leedsu chce Ibrahimoviče a Cavaniho. Majitel Leedsu Andrea Radzizani přiznal, že podpis Zlatana Ibrahimoviče by mohlo být těžké získat, optimističtější je ale u Edinsona Cavaniho. Leeds United na svůj návrat do nejvyšší anglické ligy musel čekat 16 let, nicméně minulý týden si postup do Premier League zajistili. Mistři Championship se Ibrahimovičův podpis pokusili získat už v lednu, Švéd ale namísto toho podepsal s italským AC Milan. A Radzizány tak přiznává, že nyní by to bylo hodně náročné. Ibrahimovič bude rozhodně hodně náročný. Pokusili jsme se ho podepsat v lednu, on dal ale přednost Milánu a z dohody tak sešlo. Nyní si myslím, že už je celkem pozdě. Intenzita anglického fotbalu je jiná.
V 16 utkáních v barvách Rossoneri Ibra nastřílil 6 gólů, pro sezonu 2021 se ale ještě Milánu neupsal. Majitel Leedsu ale věří, že by mohl získat dalšího zkušeného útočníka, a to Edinsona Cavaniho. Ten ukončil s PSG spolupráci a zatím je bez angažmá. Svou kvalitou společně s fyzickou stránkou by měl rozhodně co nabídnout, ale ještě jsem o něm s trenérem Marcelem Bielsou nemluvil. Už to, že jsem ho zmínil, znamená, že jsme o něm přemýšleli. Uvidíme, nicméně k dispozici na přestupovém trhu stále je. Jako získat Cavaniho by byl pro Leeds totální majstrštyk, který by si dovedu tvrdit, že s Cavanim by 100% zůstali v první lize. Naprosto jednoznačně. Určitě ano. Jakože nedovedu si představit scénář, ve kterém by podepsali Cavaniho a nezůstali v první lize. To je... Dovedu si to představit s Ibrou. Ibra podle mě by byl krok vedle. Ale s Cavanim... Určitě, jakože... Šel bys jako Cavani do Leedsu? Nevíme, jaký má nabídky, ale jako za mě ne, jako on, teď on může jít, ví, že minimálně do Evertonu, já si myslím, že on může jít jako i výš prostě. Však jako on klidně by mohl jít do United, já si myslím, že by tam hrál v základu. Jo. Pokud nepřijde Sancho, takhle, pokud by přišel Sancho, tak už být Cavani bych nešel do United. Jo. Ale v momentě, kdyby Sancho nepřišel, tak bych s ním určitě neměl problém, protože on by vlastně jenom doplnil tu trojici, která tam teďka je. Přesně tak. A hrál by hodně. Velmi veľa. A podle mě Cavani je pořád extrémně top, no, takže jako to je furt top útočník, takže... Jako, já bych to zase hodně přál Leedsu, ale upřímně, já bych hodně přál Leedsu, aby měli Cavaniho. Snad ten Newcastle vyjde skoro. A nebo ten Newcastle, no. Ale tak já mám Leeds jako rád, víš co, je to tradiční klub. A já mám rád tyhle historický kluby, i když United prostě nemají úplně nejlepší minulost, tak prostě je to historický klub a to mě zajímá víc. Mm-hmm. Asi tak. Uvidíme, no. Ako vravíš, Ibrahimovič asi nie. A ani mi tam nepôjde. Mm-hmm. A Cavani, ja sa sobne myslím, že krok dobrý, ale nepôjde tam tiež. Taky si myslím, že ne. A otázka, třeba nedostane nabídku. I když to asi blbost, ne? Že by nedostal nabídku jako třeba z Evertonu. Určitě to je blbost. Kámo, kluby v Taliansku. Mm. Podle mě se půjdu o Cavaniho zblázniť. No to je ono. Prostě. Koho má Neapol v útoku? Milika. Milika, ale on je dobrý Milika. Po dvou operacích kolena. Jako Cavani to není, no. Cavani to není určitě. Jako návrat do Neapole by byl hodně stylovej, no. A určitě dává návrat do Neapole mnohem větší smysl než do Leedsu. Ale zase možná, tyjo, jako určitě to dává větší smysl. Na druhou stranu nikdy nehrál v Premier League a může tam mít, víš, takovou tu touhu, chci si zkusit i tu Premier League, no. Jedině to. To si myslím, že spoustu hráčů má. Ale podle mě i tak by dostal z lepších klubů Premier League jako nabídky, no. Když už by tam určitě, ale ak by napríklad Newcastle vzali tí majitelia zo Saudskej Arábie, tak myslím si, že tá ponuka bude neodolateľná. No jasne, to by bolo brutálne pro nej i pro Newcastle, to by bol dokonalý fit pro oba. Mm. Z pohledu Leedsu je to primárne dokonalý fit. A nezabúdajme, že v januári sa hodne mluvilo o tom, ako chcelo Atletico Cavaniho. Diego Costa prostě. Asi pôjde preč, ostáva Morata, Felix a práve Cavani, traja hráči na dve pozície. Jo, ale ja osobne bych nešel být Cavanim, být žádným útočníkem bych nešel do Atletika. Pod Simeonem. Takže asi jako tak. No, tak pod Simeonem, takhle. Já bych nešel prostě, jako jakýkoliv ofenzivní hráč, bych prostě nešel hrát pod Simeonem. Jo, to je podle o tom jsme se už bavili veľakrát, no prostě je to tak. Každopádně, no jasný. No. Len všeobecně, keď si pozrieš ponuku, že dajme tomu ponuka sa ti Leeds, dajme tomu Newcastle s novými majitelmi, okej, Newcastle neberme, ponuka sa ti Leeds, o ktorom sa bavíme, a práve Atletico Madrid, ty vole, tak ideš do Atletika. A tak samozřejmě, že v ten moment vemeš Atletico, to je jasný, ale v momentě, když už by mi s tou nabídkou přišel třeba Everton pod Ancelotti, tak už bych jako hodně přemýšlel. No.
Na druhou stranu tam stále může být ambice. Newcastle, tak bych ani nepřemýšlel. Na druhou stranu tam stále může být ambice Ligy majstrů například. Everton prostě bez Ligy majstrů, Atletico je s Ligou majstrů. To je pravda. Ta Liga mistrů může jako udělat dost, no ale osobně nevím. Ale zaskeby PSG tu Ligu majstrů vyhrálo. Teraz. Už tam ta ambice být nemusí, protože Cavani neodišel z klubu, on je stále v klube, pokiaľ vím. Protože Thiago Silva predlžil zmluvu a myslím, že aj právě Cavani predlžil zmluvu do konca augusta. Fak, já si tím nejsem úplně jistý, jako. Já myslím, že je volný už Cavani právě. Lebo Silva, jako... Silva určitě predlžil, toho jsem si tutoukovo jistý. No to jo, ale ty vole, u Cavaniho já jsem... Počkej, no už je volný, už není. Tak, už tak to jsem nevěděl, OK. Takže on tu Ligu majstrů už nevyhrá. No on by i tak vyhrál. Však on odehrál dostatečný jako, počet zápasů na to, aby dostal medaili. Jo, jako dostaj medailu, ale víš, že nebude v tom finále a chápeš ma, jako to myslím. No to ne, no jasně, no to ne, to ne, to ne, no. A s tím Atletikem ta šance je vlastně na to Ligu mistrů, to je pravda, no, to jsem mi říkal, že v té Lize mistrů jim jako věřím. Čiže fakt tam může být ta ambice hrát Ligu majstrov a Newcastle, Leeds a ani ty talianské, ani Neapol. Prostě Neapol nie je v následující sezóně v Lige majstrov a to může být dost kruté, no. Je to tak? Turecký Inter ještě, ale tak oni tam půjdou asi potom Alexisovi. A keby Lautaro ostal, tam by už místo nebylo. Tak, no, to by muselo odejít Lautaro z Interu. Ale taky by mi to do Interu určitě dávalo smysl, jakože Cavani je výborný útočník, bez ohledu na to, že je teda starší. A vždycky si z Interu děláme srandu, že berou starší, ale v téhle situaci Cavaniho by to dávalo absolutně smysl, jakože okamžitě bych po něm šel. Oni pojdu po Alexisovi, tam může to dát skoro tutovka. A otázka, či ho... A tak Alexis se neberou do základu, Alexis podle mě berou jako náhradníka. Berou jako náhradníka, ale už keby si mal 4 hráčů na 2 posty, víš, mal by si tam Lautara... Tak jako já počítám Cavaniho jedině v případě, kdy odejde Lautaro. Jo, tak jsem to myslel. Jedině, keby odišel Lautaro, alebo ak by nebrali Alexisa, kterého pravděpodobně vezmu. A ani tak bych tam nešel být Cavanem. V momentě, kdy tam bude Lukaku, Lautaro, tak bych tam nešel být Cavanem. Prostě nebude hrát. No jasno, že by hrát, to by nedávalo smysl. Ale už by to bylo také, že OK, traja hráči na 2 posty z pohledu Interu, brutálna palebná styla, protože oni ten kádr fakt široký nemají. No ty. To souhlasím. Jem já? Pojď. Veľká podsta pre Mareka Rodáka. Zvolil ho do najlepšej jedenáctky The Championship. Po odohratí základnej časti má Rodák bilanciu úspešných zásahov 75%, najlepšiu z brankárov, ktorí odchytali minimálne 10 duelov. Fulhamu patrilo po 46. kole 4. miesto v tabuľke a čaká ho súboj v vyraďovacej časti. Hrajú ho práve dnes, čiže už je po tomto zápase. Okay. A v pondelok nastúpi na prvé meranie síl v dvojzápase na pôde Cardiffu. Aha, tak tam je dvojzápas, to mi trošku ušlo. Spoločne s Rodákom sa do najlepšej 11. ligy podľa portálu WhoScore dostali ďalší dvaja hráči Fulhamu. Jedným je obranca Joey Bryan a taktiež najlepší strelec ligy Alexander Mitrovič. Mitrovič je zabiják. Mitrovič je búch. To som kámo nechápal, že odkud toho Mitroviče vyhodili, tyvo? Nebo ne, že vyhodili a nedávali ho hrát. V Newcastle sa nepresadil. On hral niekde v Premier. V Newcastle, ne? To byl Newcastle. Jo, že Benítez ho tam nedával hra? Byl to on, že místo ní hrál Rondon? V Newcastle, ne? 99%. Jo, OK. No to jsem úplně nechápal, kámo, jakože. Nevím, jakým to byl klubu, ale jestli říkáš Newcastle, tak asi jo. Ale že úplně, že víš, že Mitra prostě dáš na vedlejší kolej, to je za mě úlet a on to dokazuje furt každý rok, dává ty góly, teďka zase nejlepší prostě střelec z druhé ligy, že jo? Jo, Newcastle, hostěvačka. Myslíš, že skončí v Burnley? Vážně, ak nepostupia. On už neostane jako... v Championship další rok. Kámo, Mitrovic v Burnley byl dokonalej fit. Já vím. Ale že brutální. Proto ti to vravím, a Burnley bylo v této sezóně opět vysoko. Oni po té jedné sezóně, kterou mali takovou trošku hektickou s tou evropskou ligou a tak opět byli brutálně vysoko Burnley.
A neverím tomu, že ak Fulham náhodou nepostúpi do Premier League, neverím tomu, že Mitrovic ostane zase. To už by pre mňa bolo hodne cez. No to je ono, ale kámo, on by byl asi jako drahý, tak ale byl by hodně drahý. On je furt relativně mladý. No kámo, on má 25. No právě. Kámo, jako pro Burnley by to byl naprosto dokonalý přestup a i pro Mitroviče by to byl dokonalý přestup, protože já se ho nedovedu představit v klubu, kde by mu to fitovalo víc, jeho herní styl a herní styl toho klubu. To je jako dokonalý fit po všech stránkách. Víš, že s Barnesem v útoku? Kámo, Barnes, Mitrovic, to by si nechcel. No kámo, to bys nechtěl. A víš, až budou tvoji obránci unavený, tak jeden z nich půjde dolů a vletí tam ten Chris Wood. Kámo, a dej si souboje tady s těma lidma. To je unreal. To jsou hovada. Uvidíme, no. Víš, a ten... Kto? Lindelof na ně. To jsem čakal, kdy osobka. Vytáhneš. Víš, že úplně si představu, víš kam si představu ten souboj, že Lindelof celý zápas tam skáče s Mitrovičem, pere se tam s ním, pak na ní jde Barnes a nakonec Wood. A ten Lindelof jenom, ty pičo, chci zpátky na Bambinton. Jo. Uvidíme, no, jako to s tím Fulhamem dopadne. Okay. Každopádně no. Marekovi by jsme přijali, aby išiel vyššie do Premier League. Slovensko by to malo vlastně dvou brankárov. Dubravku a Rodáka. Fulham nemá důvod měnit Mareka. Bylo by to super. Určitě, bylo by to skvělý. A snad postoupí, snad půjdou výš, no. Jo. Bylo by to fajn zase mít tam právě někoho právě Československo prostě. To je to dobrý a snad těch hráčů tam postupně bude víc a víc v premiéře. A keď nie, tak Mitrovic do Burnley. Jasně tak. A myslíš, že a i tak by, jakože by ho nemohli kopit, i kdyby Fulham postoupil? Tak myslíš, že má být důvod opouštět Fulham? Jo, kámo, do Burnley určitě, však tam můžou bojovat jako fakt o evropský poháry, že jo? Teď letos bylo Burnley extra vysoko, jo? Víš co, vím si, že Burnley mělo 54 bodů, oni. No byli desátý, ale měli 54 bodů, mě stejně jako Sheffield, měli o 2 body méně jak Arsenal, kámo. O 5 bodů méně jak Wolves nebo Tottenham, to je nic, že jo, to jsou dva zápasy. Mm-hmm. Jo, oni měli o 7 bodů, ne, o 8 bodů méně jak Leicester, kámo, 8 bodů, co to je? A Leicester, víš, že, o kterém se bavilo, že tady budou skoro třetí. Čekaj, schválně si ještě musím pozrieť, kto je měli ve finále manažérom Fulhamu. Lebo aj to môže zohrať veľkú úlohu. Ja neviem, či práve bývalý manažer Fulhamu, ako sa volal Jovanovič, Jokanovič, alebo nejako takto sa volal. Jo. Ono tam myslím aj dotiahol práve Mitroviča, lebo to bol Srb. Jokanovič, pardon. Mm-hmm. Neo, je tam pořád? On tam nie je, ok, už to hľadám. Scott Parker, takže to je bývalý hráč Fulhamu. Ok, tak... To by zase nemuselo byť až také nejaké silné puto tam. No to je ono. Lebo keby tam bol ten Srb, ten Jokanovič stále, tak OK, tak to by som si povedal, že OK, asi nie. Scott Parker, či ho tam dokáže udržať. Ale kdyby asi postoupil jako Fulham výš, tak by to ale bylo hodně drahý. Brutálně drahý. Pro Barny, o to víc. Já verím tomu, protože oni by stali cenovku možno pustit. I 35 mega. Ale stejně bych ho vzal za 35. Schválně se podívám na nákupy Burnley za poslední to. Ty prachy budu mať. Víš, že by mě zajímalo... Jo, jen by mě zajímalo... Jo, určitě jako, však jsou stále vysoko. Ale zajímalo by mě, víš, že za kolik nakupuje tak Burnley, to. Strelia Tarkovského ještě tento rok. Kupuje nějakého jiného stopera za ně také prachy, tam pro mě peníze nebudou hrát rolu. Jako Mitro to by bylo jako... A myslím si, že ani Sean Dyche by ty prachy prostě pustil na něho. On ví, že Mitro by byl dokonalý. Jako jo, ale... Jako byl, no, ale prostě nekupujou, kámo, hráči za hodně. Minulý rok nejdražší přestup Josh Brownhill 10 milionů. Rok předtím Ben Gibson 17. Rok předtím Chris Wood 17.
ale víš, že oni nakupují potom ale hráči, že víš co, J. Rodriguez 5 milionů a to je první náhradník. Erik Peters 1 milion a to je a celkovo mají jaký spend levej back. Prostě za 19 milionů, kámo. Minulý rok 19, ten rok předtím 33, ten rok předtím 35. Víš, že to je jako roční, ale víš, že tam máš hráče jako Jonathan Walters 2 miliony, víš co. Jack Cork 9 milionů, to je taky hráč základu. Jo, ale oni kupují prostě hráčov vyslovně do toho svojho systému, který tam pasují. Mitro by jim tam pasoval tiež, ale je to prostě hráč, který dokonale pasuje do jejich systému, ale který je extrémně drahý, no. Ako, podle mě, no hodně, no, jako stále by dával zmysel jít po takomto útečníkovi. Jako já bych, protože takhle, ono je zase otázka, že chceš to udržet finančně, anebo to chceš posunout na novou úroveň a ten Mitro by to fakt posunul. Zvlášť, když ten Chris Wood taky jako, nebo oni jako taky nejsou úplně nejmladší, už jim je taky okolo 30 oběma. Tak Woodovi určitě a Barnes bude ještě trošičku mladší. Woodovi je 28. A Barnes bude mít 27 podle mě. 6. Barnes má 30, takže naopak. Právě naopak, Barnes je starší. Mhm. OK. Takže Barnes 30, ale což je furt úplně v pohodě věk, tam jako není nic problém s, jakože s tím, ale mít tam právě ještě jednoho, který bude zase o 3 lomeno 5 let mladší, tak je taky fajn. Mít tam tyhle tři točit. A je to investice, to je prostě, že ti fakt posunie ten level. Protože oni možno najdu v tej lige iných, alebo v nižšej lige, alebo v nejakých iných týmoch fakt tých Angličanov, ktorí sa im hodí do toho systému, ale Mitrovic je proste hráč, ktorý sa ti hodí do systému a posunie ťa tí vole o dva levely vyššie. Kámo, brutálně, a jinak by the way letos toho moc neodehrál Ashley Barnes, on byl hodně zraněný. On má jenom 19 zápasů v lize, kámo, a 6 gólů. Chris Wood má 32 a 14 gólů a potom J. Rodriguez, kámo, odehrál nejvíc zápasů, 36 a 8 gólů, ale jenom, jo. To je hrozně málo. Víš, jako v lize teda. Takže kámo, kdyby právě Mitro nahradil toho J. Rodrigueze, tak kámo, on by těch gólů dal 20. No v tom štýle Barnley, já nepochybujem o tom. No, volajme do Barny, chlapci, jebe vám, kúpte ho. Ne, asi, jenom vemte. Devítka, Guardiola. Můj respekt má Arsenal na hřišti, mimo něj už ne. City se domnívá, že Arsenal je jedním z klubů Premier League, které kontaktovali arbitrážní soud pro sport, aby odvolání manchesterského celku proti evropskému zákazu zamítli. CAS ale rozhodl jinak a City si mohou zahrát v příští sezóně Ligu mistrů, kam už se mimo jiné i kvalifikovali. Nicméně toto rozhodnutí vyhovět Manchesteru City se setkal s řadou kritiky, například z úst trenéra Liverpoolu Jürgena Kloppa, manažera Tottenhamu Joseho Mourinha i Ole Gunnara Solskjaera z United. Guardiolovi se navíc nelíbil přístup Arsenalu během jmenování jejich nového manažera. Konkrétně jakým způsobem oslovili asistenta Guardioli Mikela Artetu. Katalánec se nicméně několikrát vyjádřil s tím, že neměl problém s Artetovým přijetím tohoto postu. S odvoláním na semifinálovou porážku FA Cupu City právě v rukách Arsenalu Guardiola řekl: oponenti si můj respekt zasluhují vždycky. Arsenal ho taky má. Mají můj respekt pro všechno, co dělají na hřišti. Už ne tolik mimo hřiště. Ale gratuluji jim k postupu a přeji jim hodně štěstí ve finále s Chelsea. Takže nějaký asi spory, který vyústili právě, jak Arteta šel vlastně odešel ze City, že jo, jako asistent šel trénovat přímo Arsenal. Spor, ze kterého vlastně není nic moc jako řečený. Nějaký problém behind the scenes, který vlastně ani nejmenovali, takže kdo ví. Jo. Můžeš asi dál. Predstavitelia klubov stanovili štart nového ročníka Premier League. Nový ročník najvyššej anglické futbolovej súťaže odštartuje 12. septembra 2020 a skončí sa 23. mája 2021. V piatok o tom rozhodli predstavitelia klubov prostredníctvom konferenčného hovoru. Sezóna 19-20 má záverečné kolo na programe až v nedeľu, teda to už bolo tento víkend, potom ako museli ligu prerušiť na 3 mesiace. Vedenie Premier League bude termínovú listinu všetkých domácich súťaží konzultovať s anglickou futbalovou asociáciou a anglickou futbalovou ligou, ktorá riadi druhú a štvrtú najvyššiu súťaž. Stále nie je jasné, kedy sa na štadióny vrátia diváci.
Ja len doplním, že aj, je už aj daný vlastne termín prestupového obdobia. To vlastne začalo, myslím, dnes. A končí teraz, neviem, 5. alebo 15. oktobra, nejako takto. Čiže ešte bude prestupové obdobie, liga bude bežať a prestupové obdobie ešte bude bežať tiež. Že nekončí to prvým zápasom ani nejako takto. OK. A Souček oficiálne podepsal ve West Hamu. West Ham po záchraně v anglické lize oficiálně uplatnil automatickou opci na přestup Tomáše Součka, který v týmu od zimy hostoval z pražské Slávie. Kladiváři podepsali s reprezentačním záložníkem 4letou smlouvu. West Ham i Slávie o tom informovali na svých webech. Souček se stal nejdražším hráčem, který kdy přestoupil z české ligy do zahraničí. 25-letý středopolař nejprve v londýnském celku od zimy půl roku hostoval za zhruba 113 milionů korun, dalších více než 400 milionů, pak českému mistrovi vynese jeho nynější přestup. Uplatnění opce bylo díky záchraně West Hamu v Premier League automatické. Souček po příchodu do West Hamu od úvodu začal hrát v základní sestavě, pouze na přelomu února a března na jeden zápas vypadl kvůli zranění. Poté, co se Premier League znovu rozběhla po koronavirové pauze, patřil nejlepší hráč minulého ročníku české ligy k oporám kladivářům. Nevynechal ani minutu, střelil 3 branky a i díky tomu se West Ham v předposledním kole po remíze 1-1 na půdě Manchester United definitivně zachránil. S prvním půlrokem jsem spokojený. Hodně se mluví o tom, že lednové přestupy nejsou zrovna jednoduché, navíc jsem šel do týmu, který bojoval o záchranu, uvedl Souček. Jsem rád, že jsme to s klukama zvládli do konce, 2 kola před koncem, máme klid a jsme zachráněni. Jsem rád, že jsem k tomu mohl přispět svými výkony a uspěl tu. Dává to mě i týmu sílu do dalších let a myslím si, že si zasloužíme být na lepší příčce, než jsme nyní. Svými výkony Souček v Premier League zaujal také trenéra Davida Moyese, který ho dokonce označil za jeden z hlavních důvodů záchrany. Jsem nadšený, že Tomáš podepsal trvalou smlouvu. Když jsem přišel do West Hamu, mluvili jsme o tom, že potřebujeme dalšího hráče do zálohy, abychom pomohli Declanu Riceovi a Marku Noblovi. Myslím, že Tomáš k nám zapadl výborně. Je to skvělý kluk s velmi dobrými fyzickými schopnostmi. Vstřelil několik důležitých gólů proti Chelsea, Newcastlu a Watfordu. Jsme rádi, že na dlouhou dobu bude hráčem West Hamu, dodal Moyes. Takže podle mě pro oba super fit. Souček se dostane do Premier League, já si myslím, že tohle nebude jeho poslední a nejvyšší klub, myslím si, že půjde výš, ale v momentální situaci si myslím, že je to pro něj absolutně vynikající. West Ham získal fantastického fotbalistu a nejenom, že se Souček prosadí v Premier League, ale za mě bude i jeden z těch klíčových hráčů West Hamu i do budoucna. A nedivil bych se, kdyby šel i výš, kdyby tam byl rok, dva a posunul se ještě výš. Takže. Za mě trošku, jak jsem se trochu tak pousměl nad tím, jako povedal, že potřebujeme dalšího hráče do zálohy, aby pomohl Declanovi Riceovi a Markovi Noblovi. Viděli jsme to v zápase například z United. Prostě Souček jim pomáhá tak, že hraje s nimi. No jasně, ale tak to je moje. Víš, že tam, já fakt nepočítám s tím, že tam moje zůstane. I když je to West Ham, a tam se jako může stát prostě cokoliv a ve West Hamu prostě posledních, nevím jak dlouho, 10 let nedává nic smysl. No, prostě Noble, tam jsou samý problémy. Noble je vynikající futbalista, ale prostě jeho čas by mal jít dole oveľa viacej a právě malo by se to postavit okolo Declana a Součka. A už když jsme při tom Declanovi, já nevěřím, že tento rok opustí West Ham, jeho výkony nebyly tak brutálné jako v minulé sezóně a právě kdyby to postavili okolo toho Declana a Součka, dali tam ještě dopredu někoho kreativního, bylo by to fajn. Kreativní. Jo, souhlasím, určitě by to. Právě proto si říkám, ten Eddie Howe by tam dával fakt smysl. Víš, že on by právě hrál podle mě Součka s Declanem, přijde má někoho ofenzivního. Jako mají tam Fornalsa, prostě mají tam Lanziniho, možno zkusit nějakou, jich tam dát jim větší priestor, ale respektive jinou úlohu, proč ne? Ale ty vole, duchci to s Ricem, Noblem a Součkom, to je typický moje style. No, to je typický moje style, ale to je prostě tak, že jdeme se zachránit. Jo. Prostě neprohrát zápasy, to jsou zápasy, které jsou prostě hrané na remízu. Ale takhle, to, já si myslím, že Součkovi by mohlo hodně ublížit, pokud by moje fakt zůstal určitě. V tom.
vedeli sme, akú úlohu mal v zápase s United, ktorý bol zápas, že hrali s veľkým tímom, alebo na vonkajšom ihrisku a proste ideš urvať bod. Reálne Souček bol ten hráč, to bol proste Fellaini pod Moyesom. No, tak no. Takže tak poď ďalší. A ešte tak trochu doplním, práve hovorím o tom zápase no. West Ham United. My sme tento zápas sledovali práve že akože live spolu s Lukášom a celý ten zápas sme ako keby komentovali. Akurát to nebolo také typické komentovanie, ale bolo to také poviedanie o zápase, rozberali sme tam nejaké problémy United a bolo to také trošku iné. Mm-hmm. A robíme to také v uzavrenej skupine, ale chceme to robiť vlastne aj verejne, live, takto. Čiže postupne. Postupne, no. To sme aký možná mohli říct na začiatku, ja na to úplne zapomnel, no. Jo, ale jo. Je to takový, je to takovej live podcast, že chtěli bychom začínat třeba 15 minut před zápasem, kdybychom se vlastně bavili o sestavách a tak dále. Potom během zápasu se celou dobu bavíme, když se hraje, o poločas a nějakých 10-15 minut ještě po zápase. S tím, že to budeme pravděpodobně dělat tak, že aby nebyl úplně zmatený chat, tak během těchto streamů bude chat asi jenom pro uzavřenou skupinu. Že stream normálně pojede veřejně, ale chat, nebo kdo se budou, aby se lidi mohli ptát v otázkách, tak ten bude pravděpodobně jenom pro uzavřenou skupinu. My to ještě ladíme, potřebujeme to právě ještě vyladit s tím, že zatím měli jsme zvuk, ale ještě jsme tam neměli obraz. Už jsme nahodili jako časomíru a tyhle věci, ale ještě jsme tam neměli obraz. Mhm. Takže. A teraz mi cinkol. Takže ještě to určitě párkrát teraz mi cinkol další nápad a no? Povím ti ho, keď skončíme. No. Nemůžeš teďka? Ne, nechám ti to. Nechám si to na potom. Ok, dobré, tak jo. Tak aspoň pro lidi jakoby překvapení teda. A tak, dobré. Tak pojď dál. 12. téma. Milan Škriniar bude muset odísť. Talianske médiá rozpútali ďalšiu prestupovú špekuláciu a jej súčasťou je aj slovenský obranca Milan Škriniar. Inter Milano má záujem o dvoch hráčov Chelsea, Kanteho a Emersona Palmieriho. Podľa športového redaktora však francúzsky defenzívny stredopoliar a talianský krajný obranca prídu na San Siro len v prípade, ak vedenie Interu získa prostriedky za predaj dvoch hráčov. Nimi by mali byť Škriniar a chorvátsky stredopoliar Brozovič. Obom už aj prisúdili potenciálne nových zamestnávateľov. Škriniar by mohol odísť do PSG alebo United a Brozovič do Liverpoolu. Napísal redaktor na Twitteri, zatiaľ čo záujem Interu o Emersona je dlhodobejší, Kante vo vyhliadke je ešte len novinka. Kluboví predstavitelia zo San Sira si vedia predstaviť odchod 25-ročného slovenského stopera za minimálne 60 miliónov eur. Podľa talianských médií Škriniar po dvoch skvelých sezónach v drese nerazúri momentálne výkonnostne stagnuje, keďže sa nedostatočne adaptoval na defenzívny systém Antonia Conteho s tromi obrancami. Podľa Gazeta dello Sport bez predaja veľkého hráča nemôže tréner Conte a ani Marotta pomýšľať na veľké nákupy. Istotou je zatiaľ príchod marockého krídelníka Hakimiho, krídelníka obrancu, za 45 miliónov eur. Inter Milano stále bojuje o futbalový, ok, nebojuje a to je všetko. Každopádne, ja som aj v podcaste o City rozprával, že vy ste spomínali toho Škriniara. Ja som tvrdil, že ja by som po ňom nešiel kvôli iným veciam, ale čo dáva zmysel je jeho akože taký vynútený predaj z Interu práve kvôli tým peniazom. Vieš, ako keď si spomeniem na to, že Inter potreboval Lukakua a neboli schopní položiť 64 miliónov eur na stôl v prvej ponuke, naťahovali to mesiac a pol, dokým tam nejaké prachy nazháňali. Tak za mňa osobne, ja dúfam, že Škriniar neodíde z Interu. Inter sa mi páči, ide dopredu, pod Contem hajú fakt výborne, ale fakt by ma neprekvapilo, ak by ho Inter vyslovene na silu, na drzovku predal s tým, že hráč má hodnotu a my potrebujeme, ja neviem, ľavého wingbacka, my potrebujeme rozšíriť káder, my potrebujeme stred zálohy, pretože Sensi je non-stop zranený. Yeah. OK, to by mi fakt dávalo zmysel. Já bych ho třeba okamžitě chtěl do United, pokud by ho Inter chtěl prodat okamžitě, dokonalý přestup jako za mě. Jakože já bych byl nadšený, kdyby jsme měli Škriniara. To jako konečně, jakože by tam byl fakt top stoper, víš co. A za 60 mega určitě bych do toho šel hned.
Je mu 25, ideální fotbalový věk, je zkušený, zároveň pořád mladý. Jenom rád, že jakože z pohledu skrýněna nevidím nějaký vysloveně důvod odcházet. Vysloveně v této sezóně na to tlačit. Ale za mě, víš, že ale hraje na ty právě tři obránce, tolik tam nevyniká, nebo evidentně mu to tolik nesedí. Na ty dva stopery je to pro něj prostě to, lepší. To určitě ano. Takže... A i finančně by si určitě hodně polepšil, kdyby šel do United. Já mu dávím, že Škriga na to nemusí vyslovně tlačit. Ne, to nemusí, to ne, to určitě a ne. A i sám asi ví, že ten Inter ide hore. A ide hore brutálně. Na druhou stranu, vzpomeněj si toho fakt na toho Lukaku a s tými 60 miliónami, alebo koľko tam bolo, že prostě nevedeli to zaplatit, ty vole, naťahovali to tam mesiac a pol. No katastrofa. A ak fakt potrebujú peniaze, tak prečo nie? OK. Hele, přeskakuju tému o hostování, protože tam není přímá řeč a i toho Mbappého, takže jdu na zlatý míč, jo? Proč Mbappého? Tak jakože Mbappé... on se pýtám, že prečo? Lebo tam je to, že vlastně, že se vyhl vážnějšímu zranění, protože on odcházel o barlách, no a tam se vylúčila se vlastně zlomenina nohy, ale... Stále to také, že vlastně Mbappé může být out na celou ligu majstrů. Yes. Jo, tak to je docela podstatný zrovna. No a pojď na 15, okay. Lebo to je... Ale ještě tam jakože není, ne? To není tam ještě daný, na jak dlouho bude vlastně zraněný. Čeká se na to, že má vraj Viron, alebo něco také, a že by mohl teoreticky zmeškat, ale potvrdené to nie je. Ale je vylúčené, že má nohu zlomenou. Akože zlomení na to nie je. Čiže, okay. Lebo keby to bylo zlomené, to hlavní, tak by mohl být out ještě dlhšie. No jasně. No pojď na tu 15, lebo to je. Zlatý míč pro nejlepšího fotbalistu světa nebude udělen naposledy, jej už po šesté získal Leo Messi. Tento rok se blištivého kopačáku nikdo nedotkne. Zlatý míč pro nejlepšího fotbalistu světa za rok 2020 udělen nebude, vůbec poprvé od počátku ankety, samozřejmě kvůli koronaviru. Proslulý magazín France Football, který anketu od roku 1956 pořádá, oznamuje, že ceněnou individuální trofej letos nikdo nepřevezme. Fotbalový rok je vinou pandemie koronaviru atypický a hráči nemají stejné podmínky. Nechtěli jsme k listu vítězů dodávat nesmazatelnou hvězdičku s vysvětlením, trofej získaná za neobvyklých okolností kvůli pandemii koronaviru. Vždy upřednostníme malou bolístku proti velké jizvě. Dáváme si pauzu, což nás mrzí, ale přijde nám to logické. Chráníme tím důvěryhodnost a legitimnost tohoto ocenění. Takže tak. Nevím, jaký máš na to jako názor? Ty seš já už to krutím hlavou, aby se to dávalo? Prostě je to absolutná blbost. No. Totálna blbost. OK, Francúzi skončili skôr, ale začnú opäť v nejakom termíne a ty posudzuješ individuálne výkony, tak súďme Mbappého na základe týchto 35 zápasov, ktoré odohrá. Súďme Lewandowského za toľko zápasov, súďme toho za toľko. Veď okrem francúzskej ligy, tu reálne nemáme nikoho iného, ktorý by nejako bol ukrátený o niečo. Akože, kto z holandskej ligy získá akože zlatú loptu? Nikto. Z belgickej? Nikto. Proste všetky ligy sa reálne dohrali, OK, podmienky boli iné, ale prečo by tu zlatú loptu nemohol dostať Lewandowski, ktorého mi je brutálne ľúto. De Bruyne, popičí sezóna a oni mu zrušia zlatú loptu. Hráči Liverpoolu vyhrali titul po dlhom čase, mali vynikajúce sezóny, prečo by nemohol získať zlatú loptu? Je to za mňa toto tu rozhodnutie, jako je to reálne... taká volovina a neviem, koho to napadlo. Ja neviem, ja som bol z toho zrozený, ja som ani ničím takým nerátal popravde. OK, Francúzi skončili fakt skoro, ale začnú opäť v septembri, dajme ich tam, súďme ich za 25 zápasov, budeme mať Mbappé 40 gólov, dajme mu to. No jasne, ale reálne, jaká by bola tvoje, vím, že sme brzo, ale jaká by bola tvoje ako top 3? Určite by tam bol Lewandowski a určite by tam bol De Bruyne. A určitě by tam byl Messi. Jako nevím, jaké jsou statistiky. Schválně, máme Transfermarkt, tam si to budeme vyhledat.
kámo, Messi jednoznačně tam musí. Víš, já jsem nepodložený, ale schválně si pozrieme statistiky za rok 2019. Víš, jako to myslím. Jo, ale jak to skoukneš na za 2019, jo? Prostě kámo, toto je jako za celou sezonu, no, to víš, že tam nejde hodit jenom za ten rok 2019, no. Každopádně, jak se pozrieme na nějakou prvou peťku za sezóny 19-20, OK, tak máme tu Messiho, máme tu Immobileho, Lewandowského, Haalanda a Ronalda. Tým, že to musíme osekať vlastně o pol sezóny, ale už nějakou výpovednou hodnotu nám to určitě hodí. Jako Kevin za mě tam jako Kevin Leva, za mě Kevin Leva Messi, že tam jako nevidím prostor pro nikoho jiného asi. A nevím, ale akorát nevím, jestli Leva nedával, víš, jestli Leva dával. Ako Leva mal brutální zimu. Víš, určitě ano. Právě, a to je to, že ta už se do toho nepočítá, takže tam je potřeba, musel bych vidět staty za dva jako 19 okay. Čistě, abych okay. Podle. Ale jakože nepočítá se tam ta zima, každopádně, když ti prečítám aj tak no. Góly Levu od januára. No. My jsme to četli minule v tom každém podcastu, zápase, takže vím, že je to brutální, vím, že je to brutální. No jasný, no, takže taky určitě, ale je to furt půl roku, je půl roku čas, ale je to za mě taky škoda, no, nevím, moc tomu taky jo, nerozumím. Tak, tomu pro mě žádný normální člověk nerozumí, ale když si dáme tomu toho De Bruyna, pozrám teraz Messiho, schválně, od nového roka. Tak se podívej na Kevina, já se podívám na Messiho. Ok, otváram De Bruyna. Prostě asist každý zápas skoro, alebo nějaký kanadský bod, je to záložník, nemůžeme tam soudit, ale vynikající sezóna. A bude se hrát ještě Liga majstrov, dokonce všechno bude v pohodě, nechápem, za mě, já jsem byl fakt naštvaný, to prostě nedává to smysl. Veď si reálně pozrieš statistiky, aké dosiahli úspechy, dajme tomu po klubovej, individuálnej stránke, ak tam berieme aj ten klub teda. A vieš to vyhodnotiť podľa mňa absolútne s prehľadom. Tam bude rozhodovať ešte ako Liga mistrů, no, ale podľa mňa ako nejbliž asi k tomu máme. A stále tam máš tú zimu. Proste. Jo, a furt máš všetko ešte půl roku. Ale zatím asi Leva skrz týmový úspechy. Že oni sú tak nejak ako vyrovnaný, ale skrz... Ako OK, Euro nebolo, nebola Copa America, ja to beriem, to sú škrty. Ale sezóna sa dohrala. Ako fakt... No jasne, no. Ako klubová sezóna, jo. Okrátený mám Mbappé. Ako jediný hráč proste. Ale inak nikto. A Mbappé by to stejne nevyhral. Asi ne, no. A stále by ho mohli súdiť na základe toho, čo odohral. A to už zase chápu, to už by bylo jako složitý, no. Nevím. Jako takhle, my se bavíme ale zase o top trojce, víš, jak by řešili jako tu... Ty vole, kámo, jako Mbappé má prostě 34 zápasů, 30 gólů, 18 asistencí. Jo, ale koliko dal v januári? Kdy hráli iba do marca. Já se schválně podívám, kámo, ale... Na druhou stranu hráli do marca, ale teraz ide Liga majstrov a začíná nová sezóna. Stejně odohradáme tomu v tomto roku 30 zápasů. Kámo, jako... Ale já typu možná to čím víc nad tím přemýšlím, tím víc to chápu. Já tomu nechápem. Protože třeba u toho Mbappého by to byl fakt problém. Vem si, že Mbappé od ledna jo, má Monaco asistence, Monaco dva góly, Lille nic, Montpellier gól asistence, Nantes nic, Lyon gól, Bordeaux gól, Dion dva góly, jedna asistence. On prostě reálně má více jak jeden kanadský bod na zápas. Ale veď už o dva týdny začíná opět. Já vím, ale jak bys to jako teďka hodnotil, když on těch zápasů má extrémně málo oproti Levovi a tenhle? Nevím, v kterém kole skončila francouzská Ligue 1, dajme tomu v 27. 8. kole? No, třeba 10 kol před koncem, no, okay. Dejme tomu. No. A německá Bundesliga skončila 27. Hraje se o 7 zápasů. Hrali iba 7 zápasů. 7 zápasů robí rozdíl. Je to fakt těch 7 zápasů až tak klíčových? Keď možno PSG vyhrá Ligu majstrov, Bayern vypadne v štvrťfinále.
No, jako ne, jakože ne, ale víš, že nevím, jako skrz toho Mbappého tomu, takhle, a potom ještě druhá věc jsem k tomu chtěl dodat, tak ono, já jako souhlasím s tím pointem, co říkáš, ale je tam právě i ta druhá stránka toho, že tam nejde jenom o tu top trojku, ale tam jde, ta top třicítka je prostě extrémně prestižní, tam, aby ses dostal, a víš, kam, a co potom, to není jenom Mbappé, to je i Neymar, víš. Tak za mě by bylo dobrý, úplně, lidi jako ne, ale ty hráče, pro ty hráče, kámo, to jsou životní úspěchy, víš co, pro některé. Nevím, za mě dáš losovanie, prvá desiatka, bum bum bum, ľudia hlasujú, ty kapitáni, redaktori, neviem kto každý, tých národných výberov, ťuknú to, vidie ti výsledok, ako to skončilo, je to dané. Ako my sme rozobrali prvú desiatku, ale každého zaujíma maximálne tá top trojka, aj tak všeobecne. Jako lidi určitě. Prostě, a nezrušíš kvůli tomu ale... cenu. OK, tak bude iba víťaz, ale nezruším cenu. Prečo by mal byť Messi ukrátený o 7. zlatú loptu? Prečo by ju nemohol získať Leva, ktorý má popiči sezónu a nemu to nedajú? Prečo by to nemohol získať Ronaldo? Tak OK, nedáme druhé, tretie miesto, vyjde nám jeden člen. Jako Ronaldo. Ja viem, že by ju nevy, ale chápeš ma. A OK, tak nedáme druhé, tretie miesto, nezverejníme to, bude iba jeden víťaz a dám tú cenu. Ale prečo by mali byť tí hráči ukrátení? Ty vole Leva? Po tak brutálnej sezóne buď nevyhrá zlatú loptu a konečne má na to, on na to mal šance, už reálne oveľa viacej tých šancí bolo, ale teraz bola tá šanca, že fakt by ju vyhral. Jako ja som asi taký pro, že kdyby už nenastalo žádný prerušení do konce roku, tak bych opäť bol pro, aby sa predávali krok taky. Opäť z France Football, proste ako zrušili skoro ligu, tí vole v Taliansku v pohode dohrali a to bola v Taliansku situácia 5-krát horšia a oni v júli idú rušiť zlatú loptu, je pol roka ďalšieho futbalu. Prečo? Tak súďme to za to, čo sa odohralo. Tak hralo sa pol roka, alebo dajme tomu 6 mesiacov, tak súďme zlatú loptu za 6 mesiacov, ty vole. Ako, kde tam je problém? Neviem, tak taky mi to, akože... Tak částečně to jako chápu kvůli těm důvodům, co jsem říkal, ale taky, že tak z 30%, furt ze 70% se furt přikláním víc na tu stranu, co říkáš ty, no. Za mě to nedává smysl, absolutně. Jsem z toho fakt zrozený. Už kdyby bylo nějaké další přerušení, alebo já nevím, co se bude dělat v světě. No, kdyby bylo další, tak už bych ji určitě zrušil. Pokud by nastalo další přerušení, tak 100% bych ji zrušil. Takže to už jednoznačně. To je další volovina odklepaná od stola, ty vole. Prvé, ani nie je 1. augusta ešte. August, september, oktober, november, december. V januári stolosuje 5 mesiacov plného futbalu. Je to hodne brzo, no. Ideš ACčko. Je to brzo. To už bych asi, akože ACčko, chceš ešte ACčko? Aspoň to AC. Tam druhé už nie je čo. OK. Jo, OK. Talianský futbalový prvoligista AC Milan predlúžil, a chceš řekne to slovenský? Vidíš, a teraz sme zavodli na jednu stávku. Pamätáš si to? Ne, jo. S tým Sanem. Yes, to vlastne psali i lidi do toho, no. Taliansky futbalový prvoligista AC Milan predlžil zmluvu s trenerom Piolim o 2 roky. Klub o tom informoval v útorok po víťazstve v 35. kole Serie A. Pioli pôsobí v Miláne od októbra, keď nahradil Gianpaola a po nepresvedčivom úvode jeho anabázy sa Rossoneri chytili a v lige ťahajú 9 zápasovú šnúru bez prehry. Tam ide hlavne o to, že čo povedal Pioli, som rád, že som dostal dôveru, ako som už povedal skôr, naša budúcnosť sa odohráva práve teraz, musíme sa sústrediť na každý jeden z nadchádzajúcich zápasov a ťahať za jeden povraz. Ja som to aj kvôli tomu vytiahol, že v médiách, hlavne v talianských, ale už takých tých serióznejších sa brutálne hovorilo o tom, že má prísť do týmu Ralf Rangnick z Red Bullu, ktorý už viedol aj Lipsko, teraz mal akože teraz myslím spravoval práve ten brazilský Red Bull, neviem či New York a neviem či ešte aké tie týmy, mal to pod palcom ako nejaký riaditeľ tých týmov alebo tak. Ako sportovný riaditeľ. Neviem, či bol športový riaditeľ, on proste nejako všeobecne riadil ten Red Bull a tú ich nejakú tú sieť, ako to robia oni, vieš, ten Red Bull. Výchova. On bol možná akože sportovný možná riaditeľ všech tých klubov. Niečo také proste mal teraz, že proste fakt bol športový riaditeľ ako keby toho Red Bullu. Nie priamo niektých tým, ale toho Red Bullu, akože ako to riadi. A ja som si vrával, že najprv, že fú, tak keby im vyšlo, tak by to bolo brutálne, pretože AC Milan potrebuje takého človeka, ktorý tomu dá nejaký konečne zmysel.
pretože v ATčku sa pomenilo toľko tých ľudí a nejaká filozofia absolútne chýbala. Tak som sa na neho tešil, potom potvrdili toho Pioliho. Na druhú stranu ja pevne verím, že toho Ragnika ešte získajú, ale on nemusí byť vyslovene trénerom. Neho získajú na športového riaditeľa. Ako on nemá nič spoločné s klubom. Nie je to Paolo Maldini, ktorý tam je teraz, ale je to jeden človek, ktorý dá k tomu klubu konečne tvar, ale či by fungovalo to spojenie Pioli-Ragnik, či by si nejako sadli a tak, neviem. Ale ak je tam šanca podpísať toho Ragnika, tak ja by som neváhal ani sekundu. To je proste človek, ktorý vie, ako sa pre mňa futbal robí, alebo aspoň má nejakú víziu. Jo. Či už mu to vidie, nevidie, ťažko povedať, ale určite aspoň má nejakú víziu v hlave. No jasne. A proste... Jo, ja souhlasím. My sme tohle řešili víckrát, ako s tým... Myslím, že tohle už sme řešili v nejakých tých podcastech. Možná sme to řešili v tom podcastu, ktorý nikdy nevyšiel s tým Atos. Akože Pioli teraz, klobúk dole, odvádza brutálnu prácu, ale oni sa stále uvažovalo, či Ragnik bude tréner, alebo bude iba športový riaditeľ. Tam sa nevedelo ani, o akú funkciu tam vlastne bude záujem. Každopádne, podľa mňa, ak je šanca pritiahnuť do ATčka Ragnika na hociakú pozíciu, tak podľa mňa nesmie zaváhať. Takže aspoň nejaká vízia tam by, podľa mňa by tam bola. Jo, súhlasím. Som v tom zajedno s tebou. Bang, bang. Jo, kluku, môžeš to uzavrieť. Jo, kluku, tak ja to uzavíram. Mějte se přesně tak, jak chcete. Čauko. Ahoj.